Nefandí s námi, fandí proti nám a proto volajme Češi do toho, Češi do toho, Češi do toho! Ale řekni mi, Roberte, jak hrají Kanaďané, co pak tohle je obrana kanadského týmu před vlastní brankou. Jeden si klekne, jeden si lehne, málem se srazí a všichni hledají kotouč. Znovu tam dobře zapůsobil Balaštík, on trošku vyrušil obránce. Podívejte se na činnost naší 40 a 3 naši hráči nejdále 4 metry od branky. To je tlak. To je paráda, že dokážeme jít do toho prostoru, který Kanaďané obvykle tak důsledně hlídají. Kotouč se nakonec odrazil zřejmě od ramene našeho hráče, ale to je v pořádku, ten zásah je regulérní. Rozhodně to nebyl úmyslně hozený puk. Takový zvláštní odraz. Rameno. Možná ucho. Možná hlavička. V každém případě je to 3-0. Je to parádní začátek. Co mě ale, Martine, nejvíc překvapuje, je způsob, jakým Češi dobili kanadské brankoviště.